pauze A týmu se toho v klubu první FK Příbram moc neděje. Proto jsme se zaměřili na mládež, na farmu a nebo na trávu. Sezóna ve farmě Králův Dvůr je v plném proudu, tak jak to vypadá? No, ona ta sezona je už spíš ve svém závěru, řekněme v poslední čtvrtině nebo pětině. No, já si myslím, že vemu jenom tuhle sezonu, nebudu se ohlížet za tu zpětnou. Chtěl jsem obě zhodnotit, protože farmy končí. Potom proč končí, se k tomu můžeme ještě na chvilku vrátit. Tak si myslím, že ta sezona je dobrá, byla dobrá. To umístění v tabulce je slušný, odpovídající tomu fungování ty farmy, ono to je specifický, to mužstvo je co týden jiné, malinko to je spíš do značné míry, je to manažerská práce víc než trenerská, ale to víme, to už funguje celý dva roky, takže vzhledem k tomu, že ta česká fotbalová liga je hodně náročná, letos byla i ještě náročnější než je loňský rok, protože z administrativních důvodů tam bylo letos místo 18, 20 mužstev, to znamená, že sestupuje 5 mužstev. Jednou už je sestupující automaticky, protože nový Bydžov v zimě z existenčních nebo se bez finančních důvodů soutěž odřek, tak pořád se hraje o 4 sestupová místa, takže to bylo hodně divoký a ještě do konce sezóny to divoký bude. Naštěstí nás jako Králova Dvora se to bytostně nedotýká. My jsme už teď v relativním klidu, v horní polovině tabulky, ale máme v závěru 2 mužstva, které ještě tu jistotu záchrany nemají, takže očekávám hodně těžké zápasy, zejména v Kolíně s Kolínem a v Převýšově. Vy už jste naznačil, že farmy končí, jaký je důvod? No, ten důvod údajně, co já mám, nemám přesné informace, jednoduše je to rozhodnutí asociace, pochopitelně. Nesla se taková fáma, že to je z nařízení UEFA, že to UEFA jako status farmy nezná ve fotbale, že to nikde není, jenom v Československu, takže to víceméně mělo být z těchto důvodů. Já si osobně myslím, že to není dobré rozhodnutí, že záhy i ty ligové mužstva, ale ona i řada druholigových měly farmy v nižších soutěžích, záhy zjistí, že prostě ty farmy měly svůj smysl, protože to herní vytížení, vzhledem k tomu, že v juniorkách je omezený počet startů starších hráčů, každé ligové mužstvo i to má menší rozpočet, má kolem 22 stabilních hráčů a jelikož nastupovat může jenom 10 za farmu ve stropu, může hrát 5 těch starších, tak porad pro 6-7 lidí nebude vytížení herní v tom víkendu a proto ty farmy, v tomhle smyslu byly ty farmy dobrý, že prostě nevešel se věkově do juniorky, takže hrát za farmu a měl nějaké herní vytížení a myslím, že záhy zjistí, že ty kluby, že prostě tím to vytížení herní tým hráčům toho kádru a mužstva bude chybět. Už víte, jaké bude konkrétně vaše další angažmá tedy, když farmy končí? Tak já se teď koncentruju ještě pořád na ukončení, na dokončení ty své práce v Královém dvoře. Před 2 lety jsem se k tomu podujal, takže si toto chci zjistit dokončit. My potřebujeme tu soutěž zjistit dokončit. Sám Králův Dvůr teď zvažuje, protože pochopitelně ta spolupráce s Příbrami nesla svoje ovoce, měli hráče, bylo to pro ně i ekonomicky výhodnější, protože pochopitelně hráči, kteří chodili jako přímo na zápas, jako z farmy, přišli vlastně zadarmo. To teď nebude už možné, budou muset mít svůj širší kádr hráčů, taky oni zvažují, jak to budou dělat, jak to budou dělat dál. A já o svý budoucnosti začnu uvažovat, řekneme, během těch 14 dnů, 3 neděl, až končí teda, nebo bude se chýlit ke konci tady ta soutěž. Není vyloučeno, že třeba si dám odpočinek, protože jedu prakticky, já nevím, 15-20 let bez oddechu a už taky nejsem nejmladší, tak zvažuju různé možnosti. V tuhle chvíli na to neodpovím a říkám, mám v hlavě a existuje i varianta, že buď definitivně, anebo na nějakou dobu, jako tu trenerskou dráhu přeruším, budem 66 let, takže mám na to i nárok. Od vašeho návratu do Příbramy uteklo už několik týdnů, proběhly nějaké změny od vašeho působení? Nevím, jaký myslíte, pokud myslíte v tabulkách, tak určitě ano.
S dorostem prakticky jsme si zajistili s Petrem Janotou a s hráčema druhé místo, což je fantastický výsledek po loňském prvním místě i letos druhé místo, takže ten výsledek je těžko opakovatelný a ta laťka je posazená hodně vysoko. A co se týká těch sedmnáctek a šestnáctek, tak ty prokazují některý hráči svoji výkonnost a určitě mají potenciál přemýšlet o tom, že by chtěli hrát profesionální fotbal. Říkáte, že jste skončili s dorostem U19, druzí, byl tam velký náskok na první místo? Velikánský, víte, že Sparta je už od začátku tohohle soutěžního ročníku daleko před pelotónem, takže my jsme bojovali v uvozovkách jenom o druhé místo. Byť je to druhé místo, tak je to skvělý výsledek. Takže nyní kluci z dorostu mají volno stejně tak jako A-tým? Ne, ještě hrajeme v sobotu poslední mistrovské utkání s Mladou Boleslaví a potom už budou mít volno a hlavně musí dohnat všechno ve škole. Takže fotbalové volno ano, ale školní ne. Budete mít i vy volno? Ne, to já už jsem měl volno dost dlouho, takže teď jsem rád, že dělám práci, která mě baví. Jsou ambice na příští sezónu například právě s dorostem zase vyhrát titul? Já nevím, ty ročníky je složitý a vy víte dobře, že Příbramsko má zhruba 30 až 50 tisíc toho okolí obyvatel a soutěžíme nebo porovnáváme se s regiony, který mají třeba 100 tisícový města, takže o tom, jak to bude příští rok, vždycky trošičku rozhodne i to, jak ty ročníky jsou složený a my teprve uvidíme s trenérama, jak to bude. Samozřejmě nějaká predikce může být, nepředpokládáme, že bychom měli hrát o nějaký sestupy, ale abych vám tady teď sliboval, že obhájíme tyhle příčky, tak to je ve fázi jenom zatím přání. Sparta tady příští rok bude hrát dorostenskou ligu mistrů, budete sledovat, jak se jí daří? Samozřejmě, asi já jsem ještě v té době akorát přicházel do Příbramy a byl to svátek jak pro Příbram a já jsem zažil Champions League se Spartou, s A týmem a určitě to bude svátek i pro Spartu, pokud se jí zúčastní dorostenecké mužstvo. My se u mikrofonu setkáváme úplně poprvé, avšak vaše jméno, pan Švajgl, zná téměř celá Příbram. Tak jaká je vaše funkce zde v první FK Příbram? Já dřív jsem tady dělal travaře jenom a teďko tady dělám správce hlavního. Co je tu pan Stárka, tak dělám správce. Co tato funkce správce všechno obnáší? No tady vlastně se starám o hřiště, aby bylo kvalitní, pořádný a celý stadion. O celém stadionu musím vědět, co kde je. Je to náročné ta úprava trávy a údržba? Určitě, záleží na trenérovi, jak se k tomu chová, k té trávě, no a potom se to musí udržovat. I v jakém stavu je nyní tráva na hlavním hřišti? Na hlavním hřišti je tráva právě teďko ve výsevu, protože se to musí každý 4 roky strhávat, protože to hřiště ztratí rozpustnost, aby ta voda utíkala pryč a musí se to strhnout 2-3 cm, dát nový materiál a zase zasejt, aby se na to mohlo hrát další 4 roky. Jak probíhá vždy příprava trávy před zápasem ligovým? No před zápasem mají, vždycky když hrajou doma, tak mají doma trénink, tak po tréninku se to musí upravit, to znamená posekat, projet s vertigrainem a hlavně nalajnovat a hlavně připravit, aby se vyhrávalo. A co po zápase? Po zápase je to samé, no. Většinou v pondělí už na to trénovat nejdou, protože to záleží, jak se to hřiště zničí nebo jak dostane zabrat, no, zkrátka. Má kvalita trávy vliv na výkony mužstev? No, to fotbalisti vám řeknou určitě, že jo, protože jak je špatné hřiště, tak to svedou na správce, že udělal připravil špatně hřiště. Takže když prohrajou, tak to svádí na vás? Ano, když to prohrá a když se vyhraje, tak samo sebou, že mám já chválu. Tak doufejme, že budeme mít krásnou tu trávu na příští sezonu. Děkuju. Prosím.